Pek, blecha cestovatelka, Londýn. Spojené království. Pek je na holubovi na Trafalgarském náměstí. Pes Jackie se honí za holuby. Pes patří dvěma turistům. Pek skáče na Jackie. Jackie, pojď sem. Jeďme autobusem k Buckinghamskému paláci. Super, no chtěl bych Londýn. Je to kazán, jsem. Pojedeme tady taxíkem. Přijíždí k Buckinghamskému paláci. Jackie utíká ke stráži a skáče na ní. Pek ale uviděl fotbalového hráče a skáče na něj. O, tato stráž má pěkný klobouk. Pek jde kolem jeviště, kde vidí spoustu lidí a rozhodne se vstoupit. Uvědomuje si, že slaví olympijské hry. Kolik je tu lidí z různých zemí? Pek, sportovec, skáče a přináší štěstí a výhru vždy tomu sportovci, na kterém je. Londýn je úžasné město k opětovnému navštívení. Příště se podívám na další místa v tomto báječném městě.